dnešním videu se společně podíváme, jak rodina zabila 75 cestujících na palubě letadla. Každopádně ještě předem, pokud byste se chtěli podívat na originální video, je dole jako vždy první odkaz dole v popisu. Samozřejmě, pokud byste chtěli vidět spoustu dalších tady těch tragédií a neomezený vlastně počet přeložených videí, tak dole v popisu je Hero Hero, na který se můžete připojit. Je tam fakt hodně videí, které ještě tady na YouTube nejsou. No a samozřejmě já už to nebudu zdržovat, pojďme na video. Představte si, že letíte nočním letem do Hongkongu. V kabině je tma a většina cestujících spí. Najednou začne letadlo dělat podivné manévry. Otočí se o 90 stupňů a letí na bok. Pak se otočí přímo dolů a přitlačí vás k zádům silou větší než 4G. V tu chvíli se letadlo začne otáčet. Poté, co se trochu vzpamatujete, jste nyní v neskutečném beztížném volném pádu. Kdybyste to nevěděli, mysleli byste si, že si s ovládáním divoce hraje dítě. Bohužel byste se v tomto případě nemýlili. Toto je osudový rozklad havárie letu Aeroflot 593. V březnu roku 1994 letadlo společnosti Aeroflot, let 593, letělo z Moskvy do Hongkongu s poměrně rutinním letovým plánem. Tři piloti se u kormidla střídali, protože šlo o dlouhý let. Kapitán skupiny končil směnu a přesouval se do kabiny, aby si odpočinul. Náhradní pilot, Jaroslav Kudrinský, převzal funkci kapitána. Jeho druhým pilotem byl první důstojník Igor Piskaryov. Oba piloti měli dohromady nalétáno 15 000 hodin, z toho 1400 hodin na A30. Airbus A330 byl zcela nový moderní letoun ve flotile Aeroflotu. Tito piloti měli většinu hodin nalétáno na letadlech ruské výroby, která měla poněkud odlišné normy týkající se výstrah a limitů pro provoz. Tyto jemné rozdíly mohly být tragickým rozdílem mezi zázračným uzdravením a ohnivou havárií. Kromě pilota a druhého pilota byl té noci v kokpitu ještě třetí pilot. Vladimír Makarov byl dalším pilotem Aeroflotu, který se tohoto letu účastnil jako cestující. Ze zdvořilosti mu bylo dovoleno sedět na jednom ze sedadel za piloty. Když se rozhostilo ticho nočního letu, kapitán se rozhodl vpustit do kokpitu pár návštěvníků. Tato neobvyklá událost byla pro kapitána Kudrinského vlastně vzrušující okolností. Na palubě tohoto letu byly jeho děti, protože měli naplánovanou krátkou společnou dovolenou v Hongkongu. Letadlo letělo na autopilota. Kurz byl nastaven. A to byla pro piloty neklidná část letu. Jeho 15-letý syn Eldar a 13-letá dcera Jana nastoupili do kokpitu ve 12 hodin 40 minut. Počáteční škádlení odhalilo hrdého otce, který svým ohromeným dětem ukazuje svou složitou práci kapitána dopravního letadla. Již po několika minutách kapitán Kudrinský vystoupil ze svého místa a Jana zaujala jeho místo. Ve chvíli, kdy si sundal postroj, aby se postavil, měl předat řízení letadla druhému pilotovi. V tu chvíli Igor Piskaryov měl své sedadlo odsunuté v uvolněné poloze, aniž by skutečně dosáhl na všechny letové ovládací prvky. Pokud by kapitán předal řízení formálně, Piskaryov by si posunul sedadlo dopředu a položil ruce na řídicí páku. Byla to zdánlivě drobná chyba, ale jak uvidíme, malé chyby mohou v součtu znamenat obrovskou chybu. Když se kapitán posunul ven, posunul se i Jana. Byla to neškodná výměna, vzhledem k tomu, že letadlo bylo na autopilota a umožnilo by jí to bližší pohled. Několik minut se rozhlížela kolem sebe, položila několik otázek a dotkla se řídicího kolečka. Otec jí navrhl, aby otočila volantem doleva a letadlo řídila. Udělala, co chtěl, a letadlo se rychle stočilo doleva. Jako dítěti mu jistě kouzelný pocit z ovládání tohoto obrovského letadla připadal vzrušující. Ale kapitán Kudrinský předvedl i malé vlastní kouzlo. Rychle otočil knoflíkem a nasměroval letadlo doleva. Postupoval podle postupu, který prováděl už 100krát. Přitom letadlo bylo ve skutečnosti na autopilota. Existují způsoby, jak mohou piloti převzít kontrolu nad tou či onou funkcí. Kapitán vytáhl knoflík pro volbu kurzu a nasměroval letadlo doleva o 15 stupňů. Zjednodušeně řečeno to znamenalo, že se křídla v podstatě ponoří o 15 stupňů na levou stranu, což způsobí, že se letadlo stočí doleva. V tomto případě autopilot stále řídil rychlost a výšku. Stále také čekal na obnovení naprogramované trasy. Jakmile kapitán stiskl knoflík zpět, autopilot by pokračoval v naprogramovaném kurzu a pokračoval v plánovaném letu. Pilot by mohl tuto funkci využít k navedení letadla kolem bouřky. Já se zatím snažím čistě přijít na to, co jak funguje, protože nikdy jsem v kokpitu nebyl a letadlem taky nelítám úplně každý měsíc ani ne rok vlastně. Prostě jednou z nějaký uherský rok, dejme tomu, třeba za celý život jsem letal 4 až 5krát, takže se snažím trošku vstřebat, jak to funguje. A po jejím přechodu obnovit kurz autopilota. Poté, co si Jana na chvíli vyzkoušela otáčení řídicími prvky, byla připravena vstát ze sedadla a otočit se, aby se dostala nahoru. Kapitán se rychle ozval. Nastupování a vystupování ze sedačky může být riskantní, pokud nevíte, co děláte.
Na zemi jsou pedály kormidla a četná tlačítka a přepínače v blízkosti kolen a loktů, kterých si dítě nemusí všimnout. Kapitán Kudrinský řekl, aby jela pomalu a opatrně se vysouvala. Zatím se zdá, že předvádění a vyprávění probíhalo podle očekávání a hlavně veškerá pozornost a péče byla zaměřena na bezpečnost v kokpitu. Autopilot měl vše plně pod kontrolou a všech pět osob v kokpitu bylo uvolněných a užívalo si toto vybočení z rutiny. Ve 12.51 přišla řada na Eldara, aby se podíval zblízka. Vklouzl do kapitánského křesla a začal si prohlížet různá tlačítka a údaje. Po několika minutách ve 12.54 Eldar se zeptal, zda může letadlo otočit, a kapitán manévr zopakoval. Tady se kapitán ptá, jestli vidí, jak se to otáčí. Letadlo zatáčí doleva, ano, neviděl jsi to? No jasně. Postující pilot Makarov navrhl, aby kapitán Kudrinský nastavil hlavní obrazovku tak, aby zobrazovala vizuální horizont, aby Eldar viděl úhel na obrazovce. Bylo 12.55 a knoflík pro volbu kurzu byl zasunutý zpět. Autopilot byl plně zapnutý, pokud to někdo mohl posoudit. V tuto chvíli Jana začala ptát otce, jestli se může vrátit na své místo v kabině. Bavili se o tom, že by měla být potichu a nerušit cestující první třídy. Když se Eldar ozval s otázkou... OK, Eldar se ptal, proč to zabočilo samo, Kudrinský se ptá, jakože se to fakt samo zabočilo, a on říká, že proč to udělalo, že on neví. To přitáhlo pozornost všech tří pilotů k přístrojům. Všichni byli z otočky trochu zmatení. Nikdo se už několik minut plně nevěnoval řízení letu, takže přeorientování se na to, co se děje, trvalo drahocené vteřiny. Tam se prostě ptali, jestli za letadlo ztratilo cestu, jo, nebo trasu prostě, jestli vybučili z té trasy, protože ono jsou nějaký prostě trasy, po kterých máte lítat, a když vybočíte, tak asi to je špatně, že jo, předpokládám, je to kvůli nějakému bezpečí a tak. Když musí letadlo kroužit kolem letiště kvůli přistání, říká se tomu vyčkávací manévr, často se dostane do takzvané zóny. Let by se měl řídit předepsaným kroužením, které má podobu oválu kolem letiště. Na displeji přístrojů by se předchozí přímka zakřivila do tvaru písmene U, ukazující plnou zatáčku, která byla plánována v naprogramovaném kurzu. Tento zónový obrazec byl jediným vysvětlením, proč by je autopilot vedl do kola. Matoucí bylo, že se nenacházeli nikde poblíž letiště. Proč tedy vyčkávací vzor? Během 20 vteřin, které strávili hledáním a diskusí, se letadlo naklonilo o více než 45 stupňů. To přesahovalo manévrovací schopnosti autopilota. A letadlo se pokusilo korigovat rychlost a výšku s ohledem na tento náklon. Změny byly okamžitě alarmující a piloti se pustili do řešení problému. Podržte to. Otočte se doleva. Pilots move to resolve the issue. Dobře, tady prostě nějak se snaží teda jednat, jo, že to máš zabočit doleva, doprava, doleva. Jo, ty se tam nějak dohadujou, jestli to správně chápu. Teď pokládám, že tady z toho dialogu vůbec neví, co dělají, protože někdo říká doleva, někdo doprava, tady fakt se dohadujou čistě. A on tam možná ještě sedí v ten moment, podle mě ten syn, tak to je možná ten problém. My máme tady mu říkají, co ten syn dělat, takže možná, že to. V tu chvíli bylo 12.56. Začaly se ozývat alarmy týkající se výšky a úhlu náklonu. Autopilot byl nyní plně odpojen. Letadlo se naklánělo pod neuvěřitelným úhlem 90 stupňů, zatímco směřovala dolů pod úhlem 50 stupňů. To znamená, že se řítili k zemi rychlostí téměř 500 km za hodinu. Směr a rychlost letadla nyní vytvářely sílu 4 až 6 G, což přesahovalo konstrukční omezení letadla. Tato síla bránila Piskaryovovi v tom, aby se mohl vytáhnout dopředu a plně zapojit řízení. Zabránila také Eldarovi a kapitánu Kudrenskému, aby si mohli vyměnit místa. Jako teď se omlám, já jsem like a samozřejmě nikdy jsem neovládal letadlo, ale chci se mi to říká, když jenom tady koukám z pokojíku prostě na taky dokumenty. Ale jak můžeš nechat takhle dlouho syna řídit letadlo, kterýho potom, když se máš dostat tomu řízení, tak ani nevíš, co máš dělat, mě to tak přijde. Že oni ani neví, co mají dělat. A ještě k tomu jeden pilot je teďkon Eldar, jeho syn prostě 13 letý, který už vůbec neví, co má dělat. I tam musí být úplně ztracený. No nevím. Kámo. Já jenom jako podle tohohle dialogu je mi fakt, já to nechápu, jak nikdo může být tak nezodpovědný, že to je úplná hloupost. Prostě když tam má vůbec ten kluk sednout, tak musí, že to letadlo má letět celou dobu rovně na autopilot, nemusí se nic dělat, ale jako já vím, mě se jednoduše říká, pojďme se radši poslechnout. Během této doby se druhý pilot snažil zpomalit letadlo snížením tahu a přitažením přídě, ale situaci značně přehnal. Tyto akce spolu s náhodným sešlápnutím pedálu směrového kormidla Eldarem při výměně míst způsobili přetažení a následně neovladatelnou spirálu dolů. Ještě chvíli předtím by byli cestující přitisknuti do svých sedadel, zatímco by byli otočeni zcela na bok. Probudit se do těchto divokých změn úhlu by bylo šílenství, velké přetížení a pak, v tomto okamžiku, čistý stav bez tíže,
Přetížení se snížilo na nulu, když padaly z oblohy. Teď bylo 12:57 a kapitán Kudrenský byl zpátky na svém místě. Tady si ve zkratce říkají nějaký postupy, co dělat, jestli dát plný plyn, nebo prostě jak s tím zatáčet a tak, jo, ve zkratce. Smrtící rotace se nyní dostávala pod kontrolu. A kapitán Kudrenský si byl jistý, že všechno bude v pořádku. Na neštěstí se v tuto chvíli nacházeli ve výšce necelých 1000 stop nad zemí. A to prostě nestačilo. Ve 12:58 narazili do země. Kapitánova poslední slova zněla... Tady říká se mi, že ten ať vypadnou, že všechno je teďko normální. Minimálně podle tohohle textu, že asi ještě stále byly v kabině děti, předpokládám. Letadlo nemělo absolutně žádnou poruchu a fungovalo přesně tak, jak bylo navrženo. Problémem byla funkce, kterou piloti prostě neznali. Za normálních okolností, v ruských letadlech, která většinou pilotovali, se při odpojení jakékoliv části autopilota rozezní alarm. Airbus A30 vydával zvukový signál, když byl autopilot zcela odpojen, ale při vypnutí pouze jednoho ze systémů se ozval pouze tichý světelný signál. Kapitán vůbec nevěděl, že zatímco Eldar otáčel řídicím kormidlem, letadlo začalo odpočítávat čas do vypnutí autopilota podélného řízení náklonu. A tak zatímco kapitán Kudrenský mluvil s Janou o návratu na své místo, Eldar pokračoval v mírném otáčení řídicího kola. Po 30 vteřinách systém autopilota pochopil, že toto otáčení znamená, že pilot musí zrušit to, co autopilot naprogramoval. Piloti nikdy neslyšeli alarm, že autopilot byl přerušen, takže pokračovali v přesvědčení, že autopilot musí otáčet letadlem z naprogramovaného důvodu. Toto nedorozumění promarnilo drahocenné sekundy potenciální obnovy. Během této doby autopilot letadla stále řídil rychlost a výšku, což způsobilo některé neznámé změny úhlů, rychlosti a směru letadla, aniž by piloti tyto změny zaregistrovali. To vše se odehrálo během několika minut. Eldar požádal o otočení řízení ve 12:54. Zeptal se, proč se samo otočilo o pouhou minutu později. Další minutu se letadlo prudce naklánilo. A ve 12:56 si všichni piloti uvědomovali nebezpečné podmínky a horečně se snažili zjistit, co se děje. Do ohnivého konce letu ve 12:58 zbývaly pouhé 2 minuty. Těžko říct, který faktor byl za tuto havárii nejvíce zodpovědný. Já řeknu osobně svůj trošku oškově, ale do takhle důležitý práce nepatří nějaký rozrušení, kámo. Převážíš 80 lidských životů, když si tam vezmeš dítě u nového letadla, kterýmu 100% nerozumíš a prostě se tam pravděpodobně vykecává a nesleduje tu cestu, jo. Jakože i kdybych byl sebe víc zkušený, tak bych si tam asi nepozval někoho, nenechal ho posadit, dokud prostě nevím, že to letadlo je 100% pod kontrolou a nejsem s tím jistý. A ne, že se jim myslím, ale dokud s tím nejsem 100% jistý. Tady si týpci si to jenom mysleli a nebyli s tím jistí, protože to zkoumali, takže to je za mě fatální chyba. Byla to konstrukce, která nedala pilotům zvukové varování, že autopilot je vypnutý? Nebo to byl nevycvičený teenager, který točil řídicím kormidlem? Kombinace těchto podmínek vedla k tomu, že všech 75 cestujících na palubě při nárazu okamžitě zahynulo a došlo tak k naprosto zničující ztrátě na životech. To je přesně to, co já říkám. Když máš takhle důležitou práci, musíš být každým svým krokem naprosto přesvědčený. A ne, že si to pouze myslíš a domníváš se, že autopilot je zaplej prostě. Ne, nebyl, měl jsi to ověřit. Prostě to je jejich chyba, a ačkoliv tady se může být sehnusnější, tak prostě tak je. Zabili 75 lidí a beru to. To je jedno. Já se sama loučím, tohle je všechno pro tohle videjko. Pokud byste chtěli další videjka, napište dolů do komentáře, na co byste chtěli, abych zareagoval, a uvidíme se další videa. Ahoj.